Strana 53, před třetím cvičením je další žlutý rámeček a zde čtu. 1 koruna má 100 haléřů, 1 haléř je setina koruny. 3 koruny, 50 haléřů, zapisujeme 3,50 setin rovná se 3,5 desetin. Tohle to, když vidíme v obchodě, tak říkáme, že to stojí 3,50. 3 koruny, 50 haléřů. No a podobně euro. 1 euro má 100 centů, 1 cent je setina eura, 3 eura 20 centů zapisujeme 3,20 setin nebo 3,2 desetiny. Pojďme se podívat do třetího cvičení, přečteme si zadání. Zapište pomocí desetinných čísel s přesností na desetiny i na setiny. Tak, 2 koruny a 50 haléřů. Tak 2 koruny, 50 haléřů, tak to jsem, jo, ale pozor, to musím zapsat, že to je v korunách. No a to jsem udělal s přesností na setiny a když to udělám na desetiny, takže to je jenom 2,5 desetin koruny. Tak, jedeme dál. 20 korun 90 haléřů. 20 korun 90 haléřů, 20,90. A teďka ještě s přesností na tu desetinu. Tak to je takhle. A co vy? Já trošku zbrzdím. 9 korun 60 haléřů. Máte u sebe papír? Tak už to pište. 9 korun. 60 haléřů, 9,60, tady musí být korun a s přesností na desetinu, 100 korun 10 haléřů, 100,10 setin, 110, to je divný, to jako kdybych měl napsat ještě jiný číslo, no a na tu takhle a ještě 105 korun, 105,70 haléřů. Tak a já se podívám hned na řešení, zde jsem to napsal dobře, tak. K řešení, tady je to obráceně, no ale já jsem vycházel ze zadání a většinou se to v obchodech píše a já to mám dobře, píše tímhletím způsobem. Dobrý, tak další stránka, jo, tady je to o eurech, takže tady to uděláme, takže já udělám první řádek a potom to doděláte vy. Takže co tady vidím? 2 eura a... Jo, houby, to jsou 20, 30 a tady je 10 a tady je 20, takže 30 centů. Tak a když bych to měl zapsat, ještě euro, tam jsou 2 čárky, rovná se ještě s přesností na tu desetinu, takhle. Tak, no a pusťte se do toho zbytku. Tak, máte? Tak se podíváme i hned na řešení. Já to mám dobře, takže tady bylo 1 euro 60 centů, 1,6 desetin nebo 1,60 setin euro. Tady pozor, tohle to byly 5 centové, takže dohromady to dalo 10 centů, ale tady začaly možná problémy. 50 centů a 50 centů je 100 centů, takže tady vlastně vzniklo 1 euro. No a to jste mohli napsat jako 3,0 nebo 3,2 se setinama a tady zase tohle dalo dohromady 1 euro. A tady to bylo ještě náročnější, protože tohle je 60, 50 a 60, takže to je 1 euro 10 centů, takže potom to bylo 2 eura 10 centů. Takže to jste to zvládli výborně. Takže co jsme zvládli? Zvládli jsme pomocí desetinného čísla zapisování našich korun a euro.